Představte si kolegy, kteří komunikují s vašimi zákazníky nebo zaměstnanci 24 hodin denně a bez jakýchkoliv výkyvů nálad. Virtuální kolegové Coworkers AI zastanou rutinní práci za vás a bez frflání. Je jim jedno, jestli potřebujete pomoc na zákaznické péči, se zvýšením konverzního poměru na webu nebo s onboardingem zaměstnanců. Udělají, co jim řeknete. Coworkers můžou být třeba žoviálním mužem nebo empatickou ženou. A přitom dokážou bez zaváhání odpovídat na přímé dotazy vašich zákazníků či zaměstnanců. Jo, a přátelí se s nejrůznějšími platformami, CRMky a softwary. Oba Coworkers, chatbot i voicebot, reagují na přímé otázky podobně jako člověk. Chatbot za vás vyřídí dotazy na webu. A nejde o žádného tlačítkového předškoláka, který by vás nutil odpovědět na každou předpřipravenou otázku. Voicebot zas automaticky vytáčí i přijímá hovory, vede monology i dialogy. A to bez otravného zmáčkněte jedničku. Když se rozhodnete Coworkera přijmout do týmu, provedeme vás celým procesem jeho zaškolení. Probereme spolu ty nejčastější problémy v komunikaci, které vám Coworkers pomůžou vyřešit. Analyzujeme stávající komunikaci a najdeme způsob, jak virtuální kolegy zapojit do vašich procesů, aby vám maximálně ulehčili práci. Společně vytvoříme obsah i identitu Coworkera a integrujeme jej do vašich systémů. No a testujeme, dokud si nejsme jistí, že šlape jako hodinky. Chcete vědět, jak by Coworkers AI pomohli vašemu týmu? Napište nám na ptejtese@coworkers.ai.